Já se Já trošku se omlouvám. trošku Trošku jsem se orosil, protože nešla zapnout kamera po druhý, poprvé šla. Ale už je to snad všechno v pořádku, ale pro jistotu, já jsem zde ještě nastartoval kontrolní notebook, takže to trošku jako vidím, ale pro jistotu, prosím, dejte mi zpětnou vazbu, jestli všechno vidíte a jestli všechno slyšíte. A konkrétně se mně jedná teďka o... O to, jestli vidíte i prezentaci. Takže, jestli vidíte mě, jestli vidíte prezentaci a jestli slyšíte. Takže děkuji za odpověď. OK, vše, výborně, krásně. Takže jsme zvítězili na techniku, já jsem moc rád, že to je všechno v pořádku. Moc vás vítám v tomhle nezvykle teplým dnu. Bylo teda úžasně krásně, sluníčko, teplo, teplo je teda venku i vevnitř, ještě teďka večer. Teď jsem si komunikoval trošku na chatu. Láďa slyší v Berlíně. A v Berlíně je taky určitě teplo. Trošku jsem si komunikoval s Jirkou Šeškem, takže vím, že po celé republice je teplo, není to jenom u nás. Ale víte co, my už jsme si to asi zasloužili, to teplo. No. Takže děkuji za podněty, děkuji za zpětnou vazbu, děkuji všem. A pojďme tedy na to, pojďme se pustit do toho. Dneska toho máme hodně, takže bych rád to stihnul. Já se představím, jmenuji se Milan Trčka, jsem v projektu společnosti Skyward Community nebo ve společnosti Skyward Community a pracuji na projektu Skyway od roku 2016. Od září 2018 jsem originální kurátor a od února 2019 top expert. Mně se to top expertství trošku zpozdilo, protože to jsem měl naplánovaný právě na září 2018, ale bohužel, teda ne bohužel, ty úkoly, který jsem jakoby získal do novou funkcí, tak mě trošku zdrželi. Podívejte se ještě na ty kontakty, co tam mám na sebe, ofoťte si je, opište si je. Ten Facebook je důležitý, být u toho, i www stránky samozřejmě, přesto se dostane taky na Facebook. Facebook je důležitý, budu o tom dneska mluvit. Víte, že to je velký nástroj, nástroj, který v podstatě nahradí reklamu všeho druhu, protože dneska jsem zrovna koukal před vchodem takový štus těch různých reklamních brožur. Nikdo to nečte, hází se to zrovna do koše. Já nevím, jaký to má efekt, proč to tisknou, všude jsou nápisy, neházejte nám to do schránky, ale běží to furt. Takže nechci zdržovat, ještě jednou pro ty, co jste se přihlásili později, tak ještě jednou krásný večer. Já se ještě kouknu, ano, výborně. Takže já jsem dneska mám naplánováno vám samozřejmě říct všechno, co vím, všechny novinky, všechno, co vím nového. Samozřejmě všechno čerpám samozřejmě z oficiálních zdrojů, čerpám hlavně a výhradně, téměř výhradně čerpám ze slov Anatolia Junického. Víte, že už párkrát tady proběhly různý, řekněme, optimistický termíny, nebo řeknu to na rovinu, dezinformace. Takže toho já se samozřejmě snažím vyvarovat a už minimálně 2 roky nic takové ze zdrojů, prostě jiných zdrojů nečerpám. Takže se můžeme těšit na to, že já pak ještě se dostanu k projevu nebo k rozhovoru s Anatolijem Junickým. Víte, že tam prezentoval úžasné věci, takže na to se pojďme těšit.
Já jsem si sem dal znovu po nějaké dlouhé době takový ten významný datum, alespoň pro mě 29.11.2016, kdy se nám to poprvé rozjelo. Pan Junický se tady mazlí s Unibikem. To bylo první dopravní modul, který se rozjel v Marinagorce. Takže to byl takový první počin, a pak se to nějakým způsobem rozvíjelo. Tady vidíte náš zkušební poligon Marinagorku se 6 tratěmi. Dneska už se tam buduje 7. trať, ta už je v podstatě vidět. Tady ta 6. je hotová, jak ukazuju kurzorem. Na tomhle snímku jsou jenom oblouky. No a my jsme dneska máme vyvinuto 12 vozidel, jak jste slyšeli i z rozhovoru v tom videu s panem Minickým. Drtivě většině je to certifikováno. Pokud jsem se teďka zmínil o certifikaci, tak vy víte, já už jsem to několikrát zmiňoval, ale hlavně opakuji slova Anatolia Unického, možná jste to slyšeli v originále od něho, že certifikace v podstatě je hotová už ve výrobě, protože už ve výrobě se ten dopravní modul koncipuje tak, aby měl všechny vlastnosti, které vyžaduje daná země. To znamená, teďka jsme se samozřejmě zaměřili na Spojené arabské emiráty, konkrétně na Emirát Šarže. Takže když vám tady ukážu na Unicar, tak Unicar byl vyroben už tak, aby certifikace proběhla prostě bez potíží. No, to slovo jsem chtěl vynechat. Prostě žádný potíže samozřejmě nejsou, protože se to zkouší v Marinagorce, se to testuje a pak to teprve odjíždí už odzkoušené dolů do Emirátu Šarže konkrétně, nebo do Spojených arabských emirátů. Takže to je našich 12 vozidel. Další významné datum 26.10.2019, kdy se nám to rozjelo v Šarže ve Spojených arabských emirátech. Já pak se vrátím k tomu, proč tady opakuju ty významné datumy, ty významné mezníky. Tady vidíte, jak se to vyvíjí v Šarže. Náš zkušební, nebo naše inovační centrum, zkušební poligon je v Marinagorce, inovační centrum je v Šarže, ve Spojených arabských emirátech. Takhle to bude vypadat ve finále. Dneska jsou hotové 400-metrová trať a dokončují se 2,5-kilometrové tratě, tak jak ukazuje moje šipka. Nebudu to tady dlouho zdržovat, už jsem to prezentoval několikrát. Tady jenom zmínka o kontejnerovém modelu, který si vyžádá, je to taková rarita, protože vy víte, že by se mělo teď v květnu už zkoušet, pokud to všechno půjde dobře, už zkoušet Unicont na 2,5-kilometrové trati, tak jak se už teďka zkouší v Marinagorce. Nicméně jeho výsost, nebo respektive významné osobnosti Emirátu chtěli vidět Unicont dříve, a tak se vyrobil model a zavěsil se na 400-metrovou trať, která už tam je hotová. A já za chvilku, no možná už to na dalším snímku, řeknu, proč tak rychle, proč na to náš objednavatel, zadavatel spěchá. A ten snímek mám tady, taky už jsem to o tom několikrát mluvil, protože to je velmi strategická trať. Vy víte, že tady ta trať, která má rozpětí podpěr 288 metrů, vidíte tu moji šipku, jak ukazuju, tak ta, až bude hotová, tak se certifikuje dopravní modul na této trati a jakmile dojde k odzkoušení certifikaci, to znamená k potvrzení těch vlastností, které už má z výroby náš dopravní modul, tak se bude pokračovat dál až do Korfakanu a do města Fujairi.
do přístavního města Fujairah. Takže to je velmi významný projekt a už jsem o tom mluvil několikrát, nechci to všechno opakovat, je to strategicky významná, významná trasa. Nejenom, že zkrátí tu, tu dopravu, která se odvíjí lodní dopravou, tady přes ten výběžek z Ománského zálivu do Perského zálivu, je to, že tam je obrovský, obrovský provoz. V Dubaji má být do 3 let největší překladiště kontejnerů na světě, na planetě. Takže to všechno, když si sečtete, a když si sečtete ještě takovou polotajnou no, no, informaci, že tady jsou 3 vojenské základny, americká, britská a ománská, které tady kontrolují ten záliv, tak vidíte, že já se musím smát, protože snad mě za tyhle informace někdo nebude nějakým způsobem víte co, nějaký rozvědky, ale ono to prostě je veřejná informace, ty základny tady prostě jsou a je to. Takže z tohle množství důvodů je to velmi významná trať a proto, jak jsem říkal, na to Emiráty spěchají. Ten dopravní modul Unicont vypadá takhle, takže ne takhle, tohle je model, takhle vypadá originál a ten se v současnosti zkouší v Mariana Gorce a čeká se na přepravu, nebo čeká se, až se vychytají ty první neduhy, řekněme, a čeká se na přepravu do Spojených arabských emirátů. No, k těm novinkám ještě se vrátím k francouzské televizní, k francouzskému televiznímu přenosu do stanici France 2. Tady vidíte Olega Zareckého, jak se vyjadřuje k našim projektům. To už znáte, poslal jsem to do skupin. Mimochodem, když mluvím o skupinách, budu moc rád, když se budete hlásit do našich skupin, protože posílat do e-mailu informace je značně obtížné. Víte, že si to ty systémy hlídají, že prostě nějaký hromadný mailování prostě nejde, takže je to velmi náročné posílat prostě několik stovek nebo hodně přes 1000 mailů. Tak proto bych byl rád, kdybyste se vy, kdo máte zájem o denní informace, tak jak to skoro denně posíláme do skupin na Facebooku i na WhatsAppu, tak se přihlaste přes offline nebo přímo na mě. Takže znova pokud skoro denně chodí informace, skoro. A samozřejmě ten víkend tam není tak úplně nabité informacemi, ale přes ten týden se tam rodí nové věci. Tady vidíte mezinárodní publikaci trilogii New, která zveřejnila článek, že v Šarže se otvírá první vysokorychlostní železniční trať. Vidíte, že se tady zmínila o 130-kilometrovém projektu nákladní trati do meziměsty Šarže a Knor, Korfakán a tak dále. Takže ten zájem mezinárodního tisku je veliký. Já jsem tady, minule jsem tady měl takovej seznam, několika stránkovej, kde jsem uváděl tituly a média, ve kterých se o nás píše. Dneska jsem vytáhl jenom dvě nebo tři zprávy. Tady jsem se chtěl zmínit o mezinárodní dopravní výstavě Innotrans. Víte, že to je pro nás velmi zásadní výstava, která se koná jednou za 2 roky. My jsme se zúčastňovali dvakrát. Poprvé s Unibusem a s Unibikem. To byla premiéra. Po druhé jsme tam představili vysokorychlostní modul Uniflash. A to byla světová premiéra opět, ale ani na tom jednom podujetě, jak když to řeknu slovensky, ani na jednom veletrhu
prostě se o nás tiskovně nezmínili, ale vidíte, že tady už probíhá už před Inotransem, je tady zpráva o našich dopravních prostředcích. Takže to se velmi, velmi posunulo. My jsme vždycky marně hledali v těch tiskovinách kolem Inotransu vlastně zprávy o nás, o naší expozici. No a tady vidíte, že se to změnilo už vlastně rok před dalším konáním dalšího ročníku nebo dvouročníku veletrhu Inotrans. Takže to povědomí o nás se velmi, velmi zásadně mění a změní se to ještě nejpozději do půlky roku, ale k tomu se ještě vrátím, nebo to řeknu radši hned, abych nezapomněl. Víte, že se chystá, ale já nezapomenu, protože tam mám na to snímek, ale už to řeknu, chystá se marketingová kampaň v souvislosti se vstupem na finanční trh. Ale jak jsem říkal, ještě jednou se k tomu dostanu. Tady jsem si tak, dodavatele, hovořil jsem s jedním významným investorem, a mluvil o tom, že se mu líbí, že Skyway volí dodavatele, kteří jsou velmi, velmi seriózní. Mohl bych tady třeba i z hlavy jmenovat další, já jsem si tady vytáhl jenom dva, to je Westalpin, to je rakouská firma, vidíte, že Westalpin a AG má více než 500 kalendáří v 50 zemích a zaměstnává zhruba 52 tisíc lidí, že je to dodavatel i pro automobilky Audi, BMW, Jaguar, Volvo a dalších. A je také, to jsem si tady zvýraznil, je také odhodlána ke globálním klimatickým cílům a pracuje na rozvojových technologiích, které umožní dlouhodobě snížit emise CO2. Takže to máme velmi společné. Ale musím říct, že to máme společné i s automobilkou BMW, protože možná víte, že automobilka BMW vyrábí jeden ze svých elektromobilů v závodě, který je velmi ekologický, který má zdroje energie, vlastní zdroje energie z větru a slunce, tak jak to máme my. A teď bych mohl mluvit dlouho o tom, já jsem si to auto pořídil, protože z mnoha dalších důvodů, ale tady u toho se teďka nechci zdržovat. Takže pojďme dál. Další dodavatel, kterého jsem si vybral, je italská firma Galdabini. Vidíte, že je to společnost, která dodala více než 10 000 strojů do výrobních zařízení po celém světě, že má velkou tradici, je to, jak jsem říkal, italská firma a spolupráce se společností Galdabini pomáhá vývojáři společnosti Skyway zvýšit bezpečnost provozu strojné dopravy a prodloužit životnost strojných drah až na 100 let. Takže vy jste se zatím asi přečetli, co to je za firmu. Ona vyrábí stroje pro zkoušení materiálu, které jsou schopni zkoušet přímo materiály přímo v provozu. To znamená, že jsou odolní vůči ostřesům a tak dále a tak dále. Takže to jste si zatím asi přečetli, nechci to tady citovat celý. A teď už k rozhovoru s Anatolem Junickým, protože to jsou velmi významné chvíle, velmi významné události, když Anatoli promluví, když má čas promluvit, on samozřejmě ty vzkazy pro nás investory rád prezentuje, protože a nikdy nezapomene prostě nám poděkovat za to, že investujeme, protože bez nás, bez našich investic by to prostě tak úplně nešlo. Takže jste si možná tím přečetli, že Skyway, že mluvil o všeplanetárním dopravním prostředku, z kterého se zpočátku
nebo on začal všeplem tedárním dopravním prostředkem, který začal vyvíjet a pak teprve z něho vyvinul strunný dopravní systém, to znamená elektromobil na acelových kolech. Mluvil tady o nové administrativní budově v Bělorusku, tady vidíte vpravo dole na obrázku. Je to 9-podlažní budova, 10 000 m², celkem máme 36 budov v různých zemích. Takže spoluvlastníky těchto objektů jsou jste vy všichni, my všichni. Je to dobrá zpráva, protože investovat dříve. Já jsem z toho poprvé, jak jsem investoval prostě do myšlenky. Do myšlenky nebylo nic. Ale dneska naše investice jsou, nebo na druhé straně našich investic jsou nemovitosti. Prostě máme zainvestováno do nemovitostí. Možná jste si všimli, já to sem dám ještě jednou, jenom ve Spojených arabských emirátech máme 20 hektarů pozemku s tržní hodnotou víc než 1 miliardu amerických dolarů. Takže to je, si myslím, velmi dobrá zpráva pro investory, že dneska už, pokud bychom samozřejmě zapomněli na ten úžasný dopravní systém, na ten obrovský potenciál, který v něm je, a budu o tom mluvit za chvilku, tak minimálně náš majetek se skládá z nemovitostí. To znamená z budov a z pozemku. Zmínil se tady, Anatolij se tady zmínil o kosmické půdě, to se mi moc líbilo. Na té oběžné dráze, když tam bude ta obsluha bydlet prostě těch několik týdnů, tak se tam bude pěstovat potraviny v kosmické půdě, která se skládá z lehké minerální části pórů naplněných humusem. Je to reliktní humus z uhlí nebo břidlic a obsahuje veškeré potřebné prvky pro život. Je velmi lehká, je třikrát lehčí než běžná půda. Takže tady je trošku odpověď na to, že když on mluví o tom všeplanetárním systému, takže když tam ta obsluha bude bydlet, takže bude mít lepší podmínky než tady na Zemi. A to tomu asi teďka v tomhle okamžiku všichni rozumíme, protože tam je to slunce, tam bude takováhle půda, která není prostě zatížená tou chemií, není zatížená těmi kyselými dešti a tak dále. Takže budou konzumovat naprosto zdravé potraviny a nechat se působit velmi čistý vzduch, čerstvý vzduch a tak dále. Takže to je, dělám takový postřeh. Trati a doprava. V ekotechnoparku je postaveno 5 tratí a staví se další 2 pro těžká vozidla. Já jsem o nich mluvil. V Emirátech již byla vybudována trať o délce 400 metrů a vytvořili jsme 12 dopravních modelů. Výroba, máme připravenou výrobu. Mimochodem, ještě tohleto si nedovolím přečíst. Ve výrobě jsou instalovány 5 ose a 7 ose obráběcí stroje. Každý z nich v hodnotě $1 000 000. Taková zařízení nemá žádný podnik v Bělorusku. Tuto výrobu také souvisí spoluvlastní naši investoři. Jo, takže to je další samozřejmě dobrá zpráva pro nás investory. Adresné projekty. A teďka už to přijde. To, na co jsme my všichni 5 let čekali, ne úplně všichni, my, co jsme tady 5 let, tak jsme na to čekali. Samozřejmě každý podle toho, kdy do toho projektu vstoupil. Letos oznámíme několik adresných projektů, to znamená několik komerčních projektů, které realizujeme. Všimněte si toho slova realizujeme. Nejsou to projekty, které jsou naplánované do budoucna, jsou to projekty, kterými se zabýváme již teď. Značka Skyway, to je, tady mluvil o tom, že Unity String Technology je mateřská společnost a Skyway je obchodní značka, aby jsme vůbec pochopili branding, řekněme, aby jsme pochopili, co který název znamená, tak to je dobré připomenout. Takže
ještě se pak vrátím k těm adresným projektům. Mluvil také o elektrickém pohonu, na rozdíl od vozidla jezdícího po asfaltu, může naše doprava fungovat z baterie, kontaktní sítě nebo kolejnice, tento princip je realizován pouze u nás. A teďka jsme už u etap. 15 etap rozvoje, vy víte, že máme celkem 15 etap rozvoje a vy víte, že jsme dneska ve 14. etapě. A v podstatě ta 15. etapa, tam se bude realizovat vysokorychlostní doprava. Vysokorychlostní doprava, víte, že se bude budovat v Abu Dhabi a bude se budovat také, možná dřív, pokud to vyjde, ono to tady je napsané vlastně, také v Bělorusku. Víte, že to tam je minimálně dvakrát, ale někdy Anatolij mluví o tom, že pětkrát levnější než ve Spojených arabských emirátech. Tam ty podmínky jsou velmi těžké, je tam písek, je tam sůl z moře, je tam vlhko, jsou tam dražší pracovní síla, nedá se tam pracovat celý den a celý rok, takže je to tam samozřejmě ta oblast je sama o sobě drahá, takže pro nás by bylo výhodnější samozřejmě tu první trať postavit v Bělorusku. Nicméně uvidíme, jestli se to podaří. Ale samozřejmě se bude budovat i v Abu Dhabi, protože v Abu Dhabi ta 25-kilometrová trať, jakmile se vybuduje a odcertifikuje se tam náš vysokorychlostní modul, odzkouší a odcertifikuje, tak se z ní stane komerční trasa a bude z obou stran bude pokračovat, nebo na obě strany bude pokračovat dál a bude se budovat vysokorychlostní trasa napříč Emiráty. Takže to bylo k 15. etapě. Já se podívám, jo, co tady mám dál. No a já zrovna řeknu informaci, kterou jsem říkal už na minulém webináři, o 14. etapě, víte, že i z minulého webináře nebo prostě z jiných zdrojů, anebo pokud to nevíte, tak se to rozvíjí teď, že 14. etapa bude končit. On tady Anatolij Šalamounsky mluví o, když se vrátím k adresným projektům, ke komerčním projektům, tak tady Šalamounsky mluví o tom, že letos oznámíme zahájení minimálně tří projektů, v podstatě už o nich víme, řeknu druhý postřeh, zase přímo z úst Anatolije, z porady ředitelů, kdy oznámil, že ty projekty, nebo takhle první zálohy by měly přijít do 3 měsíců. Ono už o to nějaká doba utekla, minimálně 14 dní, tak řekněme 2,5–3 měsíce. Přijdou první zálohy, to znamená oproti podpis smluv, tak jak jsem říkal, že se snaží náš objednatel to urychlit, to všechno. Nikdo se nebude snažit to zdržovat, naopak. Takže po podpisu přijdou první zálohy a s prvními zálohami končí 14. etapa. To znamená, že dojde k něčemu, co se dá nazvat jako částečné samofinancování. A jak jsem říkal, skončí 14. etapa a pak nás čeká už jenom 15. etapa, která v podstatě celá se bude věnovat vysokorychlostní dopravě. A teďka řeknu jednu zásadní věc. My tak úplně, naše zájmy nejsou tak úplně o tom, že čekáme na konec 15. etapy, naše zájmy jsou o tom, kdy se začnou realizovat adresné projekty nebo komerční projekty. No a to se stane, jak říkal pan Junický a Anatolij Junický, letos, nebo řekněme do 2 měsíců. To znamená, že ten obrovský zájem, který byl zpočátku o řekněme, o
osobní dopravu. Ono to tak úplně není, tak jak jsem to řekl, prostě napřed nejprve se plánovala osobní doprava s tím, že se půjde na trh, ale obrovský zájem o kontejnerovou dopravu nebo o nákladní dopravu pana Juneckého přesvědčil o tom, že velmi rychle dává na trh právě Unicon, nebo prostě nákladní dopravu, s tím, že se bude realizovat nejprve nákladní doprava a ta nákladní doprava vlastně nám přinese efekt, na který čekáme, to znamená, znovu opakuju, samofinancování. A nebo částečné samofinancování a konec 14. etapy. Tím pádem, to, na co my čekáme, pokud čekáme na dividendy a tak dále, tak dividendy, že se budou tvořit nebo že se tvoří ze zisku a ten zisk začne přicházet už s prvními zálohami. Tak, jak chodí zálohy, tak, jak se financuje, takhle ten projekt se financuje celý a z toho zhruba 20% tvoří naše technologie, takže se financuje jak projekt, tak naše technologie, to znamená zaplatí se naše technologie, my vyrábíme, dodáváme a tak, jak budeme postupně dodávat. Já to říkám, protože že není to o tom, že čekáme na ukončení adresního projektu nebo komerčního projektu, ale je to o tom, že oni, ten náš objednavatel, bude čekat na naši technologii tak, jak budeme dodávat první koleje, kolejnice, předpěté kolejnice, od, jak jste si všimli, od firmy, od rakouské firmy Westfalia, tak a další a dopravní moduly a prostě celou tu naši technologii, tak nám budou chodit platby za tu již dodanou technologii a to vlastně tvoří zisk. Tak já doufám, že jsem to správně vysvětlil, já se tady kouknu do chatu. Jo. Já se omlouvám, já na ten chat se kouknu až na konci, pokud tam přijdou nějaké otázky, tak si je tam dávejte a já na ně potom odpovím. Nebo případně můžete potom třeba volat, nebo mailovat, nebo SMSkovat, nebo podobně. Takže tady už máme odpověď. Ano, já jsem o tom mluvil. 15. etapa může trvat zhruba 2 roky, ale jak říkám, to nás nelimituje, protože to, na co čeká investor, už se realizuje v podstatě už na konci 14. etapy a na začátku 15. etapy. Už to nebudu opakovat. No a teďka tady přijde to hlavní a to, na to jsem se moc těšil a to jsem moc rád, že to můžu takhle prezentovat a že to můžu prezentovat s jistotou, že to prostě pochází z Anatolie Junického, protože tohleto, co teďka řeknu, nebo co už vidíte, co jste si přečetli, to už třeba já jsem slyšel v roce 2016 od mnoha lidí, že na konci roku 2016 už dojde ke kapitalizaci nebo dokonce ke vstupu na IPO a tak dále. Takže ono to je taková jakoby výbušná zpráva, ale znovu opakuju, je to přímo z úst pana Anatolie Junického, tak jak jste mnozí to video viděli, nebo si ho pustíte, a nebo si to přečtete, protože tam krátký popis je na našich stránkách. Takže IPO je jen jedna z možností kapitalizace. IPO to je Junicova Publish Offering, víte, co to je? Je to burza, je to vstup na burzu, je to vstup na tu fiat burzu, to znamená s těmi penězi, které dneska známe. Takže ještě jednou zopakuju. IPO je třeba pro získání dalších peněz, ale můžeme to udělat jinak. Kapitalizace už běží, i když pomalu zatím, ale hlavní kapitalizace začne, až budeme stavět konkrétní tratě. Jsem si jistý, že to bude v tomto roce. Takže zase šalamouská odpověď. Já už jsem trošku něco prozradil navíc, že to bude do 3 měsíců. Ten počátek, nebo aspoň ty první zálohy. Takže
To jsou úžasné zprávy, to jsou úžasné zprávy, to, co já to tak úžasně rád prezentuju, protože jsme na to opravdu čekali 5 let na tohle. Za 5 let by kapitalizace naší skupiny společností měla být nejméně $500 miliard. $500 miliard. Takže to je to, na co my všichni čekáme. Jeden náš podíl rovná se minimálně $1. A tady už vidíte, že to bude víc než $1. Za 10 let to bude nejméně $1 billion. Bude se pracovat na desítkách až stovkách projektů. Budeme mít specializovanou výrobu pro různé druhy strunového systému. Když jsme vyvinuli technologie, abychom vytvořili samostatnou výrobu pro městské, nákladní a vysokorychlostní dopravní prostředky. A pan Jonický končí přáním investorů, tak jako vždycky, přeji trpělivost v očekávání. Ani v jednom podnikatelském plánu nikdy nebyly dodrženy termíny. To jsou prognózy. A život vždy všechno skoriguje. Hlavní věc je trpělivost a porozumění. Jak jsem říkal, jsem nadšený z toho, že prostě už jenom z toho, že můžu skoro každý den posílat novinky. Že prostě ten pohyb se, ten projekt se pohybuje, že to žije, že prostě jdeme dopředu. Každý den prostě nějaký krok urazíme, vytvoříme. Takže tolik k projevu Anatolie Jonického, si kontroluji hodinky, jo, máme čas dobrý zatím. Takže znovu opakuju, $500 miliard, to je to, na co my všichni čekáme. A já si myslím, že 5 let, každý si spočítejte, kolik máte podílu. Já si myslím, že 5 let je úžasná doba, když se srovnám s nějakým stavebním spořením nebo s penzijním připojištěním, já nevím. To samozřejmě srovnávat nejde, protože tam nemám žádný efekt. Tam mám jenom prostě si utratím potom to naspořený, ale tady ten efekt je úžasný. Prostě zainvestovali jsme všichni, prostě, tak já teda asi víc, ale někdo míň, někdo víc, ale ono se nám to prostě z tolika násobí, že to čekání, nebo ta trpělivost je tady na místě. Prostě nejde to hned, nejde to takhle, že lusknu a prostě, víte, jak to je s těma pečenýma holubama, prostě to nejde. Nejde to. Ale jsem moc rád, že už se to blíží a že už to, co jak jsem říkal, na co jsme čekali 5 let, už je tady. Tak, pojďme dál. Některé novinky. Asi jste zaregistrovali, že v Sujském průplavu najela na Mělčinu loď Evergreen, že to je kontejnerová loď a že v podstatě zablokovala kanál, že dostal mnoho miliard dolarů, že oni to chtějí samozřejmě po té rejdařské společnosti, která tu loď provozuje, to znamená provozovatel Suezského kanálu, to je Egypt, se vrátil s tímhle požadavkem na to rejdaře. No, já jenom bych chtěl připomenout některé zásadní věci. V Suezském průplavu se uskutečňuje 30% veškeré kontejnerové dopravy. 12% obchodních operací ve světě. To je, sám jsem na to prostě koukal. Ještě vlastně k tomu, já se to tady taky podtrhnu, k tomu, co jsem nakous, tak je to $9.6 miliardy, to, co chtějí za tu, to je denní ztráta za blokování průplavu v obou směrech. Takže to nejsou malé peníze, ale nejsou to malé ztráty. Společnost strunné technologie nebo společnost Skyway navrhla vybudování strunné trati dlouhé 156 km, kde se bude pohybovat nákladní doprava pro přepravu kontejneru Unicont.
s rychlostí 80 km v hodině, což je pětkrát rychlejší doprava než na lodích. Tím pádem doba přepravy z Portsideu do Taufiku se sníží ze 14 hodin na 2 hodiny a proces vykládky a nakládky nebude trvat déle než 65 sekund. A teďka si to pojďte trošku srovnat. Ještě řeknu nějaké informace další. Ten, jak jsem říkal, ta dílka naší tratě bude 156, nebo by byla 156,4 km a náklady 10 milionů dolarů na jeden kilometr, to je v tom těžkém terénu a tak dále, jak jsem to popisoval, to je podobný terén jako v Emirátech. To znamená několikrát dražší než třeba ve střední Evropě. Což je, ale přesto i ty náklady na vybudování jsou pětkrát nižší, než bylo vynaloženo na vybudování samotného kanálu. A já bych tady chtěl opravit nebo vysvětlit ty náklady. Samozřejmě celkový náklady na vybudování kanálu nikdo nezmapoval, ale v roce 2014 došlo k rekonstrukci a došlo k rozšíření kanálu s obou směrnění kanálu. Byla to stavba, světová stavba, stavba roku, jedna z největších staveb vůbec na planetě a stála 7 miliard dolarů. To už jsem prezentoval několikrát, ještě když jsme prezentovali osobně, protože já jsem prezentoval, protože 80% z těch investic si zaplatili drobní Egypťané, ne, tak jako podobně jako my platíme strunou dopravu, tak oni to zaplatili formou dluhopisu a formou crowdfundingu, třeba řekněme. Takže 7 miliard amerických dolarů a naše trať by stála 1,5 miliardy amerických dolarů. Takže to je to srovnání. A to je, jak jsem říkal, to bylo jenom rozšíření, to bylo s obousměrnění, to nebylo náklady na vybudování celého kanálu, to prostě zmapovat nejde, protože to se prostě budovalo v několika vlnách. Takže to je projekt, jenom pro upřesně, proč jsem to tady vybral z toho množství novinek. Je to projekt, který, víte co, na planetě je takových projektů, který my už řešíme, mnoho. Třeba v Bolívii existuje projekt, který řešíme, který by měl přiblížit naleziště železné rudy, kde se nachází obrovské množství železné rudy v té nejvyšší kvalitě. A zatím prostě není tam dopravní řešení, ale my to dopravní řešení máme vzhledem k naší technologii. A jakmile se to tam začne jezdit, tak se zvýší HDP Bolívie na dvojnásobek. Takže to jsou takové postřehy. Víte, že máme projekt, minimálně dva projekty na dopravu litiové soli a tak dále a tak dále. Takže to jsou takové lukrativní projekty. Já jsem si vzpomněl tady u soli v České republice o něco. Ale i kdyby se mě podařil husarský kousek za nějakých pár let, a třeba něco jako spojení mezi Prahou a Brnem, tak se to nevyrovná prostě ničemu z toho, co jsem teďka jmenoval, a ničemu z těch prvních projektů, kterým samozřejmě věnujeme pozornost. Jo, to je odpověď na to, že se hodně lidí ptá, kdy to bude jezdit u nás. My, investoři, máme zájem, aby to jezdilo u nás z Horní Dolní a převezlo to pár stovek cestujících, nebo máme zájem o to, aby to jezdilo podél Suezského průplavu a aby jsme tam přepravili třeba 20% veškeré kontejnerové dopravy a třeba, já nevím, z nějakou 6 nebo 8% světových obchodních operací. Takže proto jsem to tam dal. Pojďme dál. Víte, že to už jsem taky prezentoval, společnost Unický String Technologie zahájila expanzi do regionu Evropa a MENA
to je region MENA, je Střední východ a Severní Afrika. No, teď se zmíním, podívám na čas, 46, výborně. Zmíním se o přestavbě kabinetu. Já jsem tohleto všechno říkal proto, abyste zavnímali, že jsou potřeba nějaké změny, a tu hlavní změnu řeknu nakonec. Teďka pojďme se věnovat tomu, že je potřeba financovat. Je potřeba financovat i dál potom vysokorychlostní dopravu. My už se blíží doba, kdy budeme moct financovat i z vlastního příjmu, třeba z dividend, ale neřeknu vám teďka vůbec žádný termín, to se omlouvám, to byla taková jenom vsuvka. Nicméně znovu opakuju, dividendy přijdou s prvními zisky, ale to už jsem vysvětlil, takže nebudu se k tomu vracet. Takže potřebujeme financovat a společnost Skyward Community připravila sadu nástrojů pro práci, pro to, aby jsme mohli pozvat další investory do našeho projektu, do našeho společného projektu, do našich firem, do naší společnosti. Takže tady vidíte několik bodů, které se tam budou řešit, které, to znamená, že jednoduchým způsobem představíme společnost novému investorovi, tak jak tady vidíte to v těch bodech, já to nechci všechno číst, zatím si to něco aspoň z toho přečtěte a ty změny pak přijdou, budeme to školit, bude se o tom mluvit a vidíte, že se tady řeší prostě řada věcí, například to, že dneska pracujeme ve více než 200 regionech, 200 zemích a regionech, to znamená na celé planetě. Na celé planetě existují investoři, kteří posílají investice, své investice na podporu technologie Skyway, nebo respektive nakupují si společnost Skyway. Takže se to netýká samozřejmě ta první sada nástrojů, jenom nás. Já jsem tam někde měl poznámku, v kolika jazycích to bude, ale já se k tomu dostanu. Takže druhá sada nástrojů bude o tom, co je náš produkt. Takže investiční balíčky, výhoda, co to je to financování, certifikace produktu, hodnocení, testování, já to tady přejdu velmi rychle, aby jsme to stihli. Systém vyhledává. To je čtvrtá sada nástrojů, bude dvojitý systém, motivační systém, prodejní cesta, no a duplikační systém, regionální konference, telekonference, kulaté stoly, regionální prezentace, tak jak prostě jsme zvyklí pracovat, tak budou na to návody, systém vyhledávání zákazníků. No a to hlavní, přechod na blockchain platformu. Tohle, co jsem jmenoval doteď, tak to byly podpůrné nástroje pro ty z nás, kteří chtějí něco pro Skyway, kromě vlastních investic, něco pro naši technologii udělat, to znamená pozvat další investory. A tady ta platforma, ta vlastně v podstatě změní celý náš kabinet, tak jak to už avizuju, myslím, možná půl roku už to avizuju, na to čekáme. A bude to blockchain platforma. A má to i souvislost s tím, co říkal pan Junický. Připomínám, že jsem tady citoval, že IPO není jediná cesta. A v podstatě, že financování nebo kapitalizace už probíhá. To znamená, tak jak jsem to od něj přímo slyšel už několikrát, nemusíme vůbec na IPO nebo prostě IPO realizovat, můžeme jít tou cestou STO a tak dále, tak jak to řešil jsem už několikrát, nebo třeba se k tomu ještě vrátím, jak nám vyjde čas. Tady jsem chtěl připomenout, ještě co se týče úspěchu Skyway, to je ten 18. Evropský týden regionu a měst, kde se mluvilo o Ukrajině, kde na Ukrajině se realizuje několik zatím, teda se připravuje k realizaci několik projektů.
A já to tady už opravdu zkrátím. Jde o to, že Ukrajina je, řekněme, ona ta infrastruktura je tam celkem slušná na Ukrajině, ale přesto oni počítají s tím, jakmile se tam rozvine síť Skyway, dopravní síť Skyway, tak se z desetinásobí ekonomické aktivity na Ukrajině. Z desetinásobí. Já se tady skláně podívám, jestli si to tady někde přímo. Ano. Desetinásobný růst ekonomiky země jako celku. Já to přečtu doslova. Chtěl bych dodat, že tento přístup k rozvoji země přinese určitý desetinásobný růst ekonomiky země jako celku. Ještě možná tady připomenu, vidíte to tady v textu, že to prostě není vycucený z prstu, ale že něco podobného se proběhlo třeba ve Spojených státech amerických, kdy se začaly aktivně rozvíjet železnice. A potom, když se začaly propojovat regiony železnicí, a potom, když Henry Ford zahájil sériovou výrobu automobilů, to byl další skok Spojených států. Podobné věci se očekávají na Ukrajině, přičemž s velkou pravděpodobností první projekty na Ukrajině budou předmětem dotační politiky Evropské unie. No a teď se podívám ještě jednou na čas a podívám se, kolik toho tady ještě mám. Co mám, u čeho se mám ještě zastavovat. No, nepřeskočím, dobře, už jsem o tom mluvil, začal mluvit. Ono to není jenom o tom, že to prostě zvýší obchodní aktivity, protože každá dopravní cesta, každá křižovatka dopravních cest přinese tomu regionu, ve kterém ta křižovatka je, přinese prostě nějaký efekt, nebo veliký efekt. Na tom v podstatě stojí a leží dnešní ekonomika, ale nejen dnešní, to se můžeme podívat zpátky, stovky let zpátky, nebo možná tisíce let zpátky na ty dopravní cesty, jako třeba Hedvábná stezka a podobně. Ale nejenom to posílí ekonomiku. Ale teď se také ještě posílí ekonomiku, například tady jsem si uvedl příklad České republiky, na dopravu je potřeba České republice 70 miliard ročně. Všechno je potřeba dotovat. Dálniční síť, železniční síť, všechno se dotuje a všechno platí stát. Teď si představte, že, jak víte, Skyway je samofinancovatelná doprava a s velmi brzkou návratností. Návratnost je tam 3 až 5 let podle investiční náročnosti. Pokud realizujeme samozřejmě v těch Spojených arabských emirátech, nebo prostě tam, kde se realizuje, řekněme, dvakrát až pětkrát dráž, tak se to v tom poměru, řekněme, prodlouží, ale na druhou stranu, ono taky záleží na tom, jak ten projekt je lukrativní. Takže znova, tady je potřeba si uvědomit, že až se to chytnou ty nadnárodní společnosti, ty velké firmy a v podstatě odlehčí státu tu dotační politiku, kterou směruje do dopravy, tak jenom pro představu 70 miliard ročně, to je 200 milionů denně. Může ušetřit ve finále jenom naše malá země na dopravě. Teď nevím, jak jsem byl srozumitelný, a prostě je to o tom, že znovu opakuju, Skyway je samofinancovatelná doprava. Skyway nepotřebuje státní dotace, tak jako Český dráhy nebo dálniční síť a tak dále, to všechno. Skyway je samofinancovatelná a Skyway každému investoru, ať to jsme my, anebo ať mluvíme o investorech, kteří investují přímo do komerční dopravní cesty Skyway, tak každému investoru přinese zisk. Takže ne ztrátu, jako stávající doprava, ale zisk, a to velmi brzo.
Tak teď jsem to snad už vysvětlil. Dobře, pojďme se ještě podívat na další projekty. Korfakan, znáte to. No, ten, ta oblast vypadá takhle, tady se zdržovat moc nebudu. Já jsem mluvil o minimálně třech projektech, které už známe. Tady je 15-kilometrový městský transmisní systém s 21 stanicemi v Dubaji, kde je očekávána přepravní kapacita 8400 cestujících denně. Víte, že to bylo podepsáno 30. dubna 2019. No, bylo to zařazeno do budování dopravních cest v Dubaji, ale víceméně je to na investorovi, nebo řekněme na objednavateli. Tady vidíte ještě mapu, ta červená, tady ta dvojčára, to je to právě ta naše první trasa. No a pojďme dál. Tady jsem si dovolil takový srovnání. Tohle je dubajské metro. Mimochodem my tu trasu, jak vidíte tady, vedeme podél dubajského metra. Takže ještě jednou, tady vpravo dole a vpravo nahoře je dubajské metro. To je prostě megaprojekt, nebo mega, to je nejmodernější dopravní projekt na planetě. Je to autonomní systém a tak dále, už jsem několikrát popisoval, ale já tady ten obrázek mám proto, že abyste si porovnali ten monument, který je potřeba k tomu, aby jezdilo metro, to je tady vpravo, a ty dvě kolejnice, které tady drží pan Zarecký v ruce, tak abyste si porovnali přes tyhle dva obrázky náklady na vybudování našeho dopravního systému a dubajského metra. No, tady vidíte, co se bude budovat kolem našich dopravních cest. O to je tak obrovský zájem, že se mě prostě stále ptají investoři, kdy budou moct si zainvestovat takové, nebo koupit si takovýhle domeček okolo některé z našich tratí. Oni by to chtěli i bez našich tratí, ale to musím předeslat, nebo říct teďka na rovinu, že to nejde. Pan Vinický to bude vždy budovat jenom podél našich tratí, protože to bez naší tratě ztrácí smysl. Bez toho, protože to je město bez aut. Tady pěšky dojdete k nejbližší stanici a od té stanice máte dopravní rádius 250 km, pokud počítáme půl hodiny, tak jak říká pan Vinický, pravidelná cesta by neměla trvat díl než půl hodiny, ale za tu půl hodinu rychlosti 500 km hodině urazíte 250 km. Takže to je ta dopravní obslužnost našich měst. Vy můžete bydlet prostě v krásném prostředí, kdekoliv, třeba u moře nebo v horách. Taky tam máme nějaké obrázky z hor, jsou ještě hezčí. Tak prostě bydlíte v krásném zdravém prostředí a do práce dojíždíte třeba těch přes těch 200 kilometrů. Pojďme dál, abych to všechno stihnul. Tak tady jsem si vytáhl landing. Vy máte ty nástroje v kabinetech budou, ale některé nástroje v kabinetech už jsou. A pokud se podíváte na tenhle landing, já bych ho pak zkusil spustit, tak tady vidíte, že je to landing, který nás informuje o šetrnosti k životnímu prostředí, o tom, že naše doprava je šetrná k životnímu prostředí, o tom, že moderní doprava, ta stávající doprava, já teďka bych asi zdržoval, kdybych mluvil trošku o spalovacích motorech a tak dále, a co nám to tady působí, co nám to tady vyfukuje a co nám lítá od pneumatik. Takže pokud chcete, pokud byste, já bych vás teďka v tuhle chvíli chtěl vyzvat. Každý z vás máte tenhle nástroj v kabinetu. Já bych chtěl, když byste tenhle nástroj, tak jak to tady vidíte se svým IDčkem, mám to hnedka předvedu, prostě poslali všem svým známým. Nebo umístili na svůj Facebook. Nebo prostě něco takového, prostě udělali jste. A teďka se pojďme podívat. Ten landing, tenhle ten řádek s tím, tady konkrétně s mým IDčkem,
se dá skrýt takhle pod ten nápis, jak to tady mám pod tím. Každý z nás může vzít budoucnost našim, může vrátit budoucnost našim dětem a tuhle větu můžete poslat, tuhle jedinou větu. Ten dotyčný, když mu to pošlete, tak na to klikne, otevře odkaz a už tady má takovou úžasnou prezentaci. Jo? Vidíte to na svých obrazovkách. Takže podívejte se na to všichni do svých kabinetů. Já vám pak ukážu cestu k tomu. Okrem tady na té úvodní stránce je video. To video asi znáte. Je to s českými titulky v angličtině, takže prostě nebudu tady přehrávat celé, ale je to video dlouhé 2,45 minut, takže si to může každý pustit. Já bych doporučil, pokud ten komu pošlete, tak mu potom zavolejte, co on na to. Řekněte mu, že vy jste si do téhle společnosti zainvestovala, co to očekáváte, nebo nic neříkejte a ptejte se jeho, jak se ti to líbí, jak se vám to líbí. Takže to je taková moje výzva, protože my, jak jsem psal do pozvánky, myslím, nebo jsem chtěl napsat, teď nevím, jestli jsem to napsal, nebo chtěl jenom, že prostě je to na nás, nebo takhle, jakým způsobem můžeme urychlit naše dividendy. Co myslíte? Jakým způsobem to může urychlit? Pokud bude mít pan Novický dostatečné financování, tak prostě není problém, teď se bojím, abych neřekl nějaký termín, aby jsme prostě ty dividendy dostávali hodně, hodně, hodně brzo. Prostě s tím prvním ziskem. Takže je to na nás, je to na vás, je tady ještě, jak jsem říkal, vysokorychlostní doprava, je to také o tom, komu změním život. Já, když jsem do tohle projektu vstupoval, tak jsem to tak měl, já jsem prostě chtěl jsem pomáhat lidem tak, že pomůžu projektu Skywell, chtěl jsem pomáhat také lidem, alebo stále pomáhám taky tak, že jim změním život. Jo. Protože málo kdo z vás za 5 let a víc budete mít potřebu pracovat pro obživu. Málo kdo z vás. A takhle můžete změnit i vy život svým známým, svým příbuzným a podobně. Takže to je teď nevím, jestli se mi vyplo to video, asi ano. To je ten landing, který máte, oni tam jsou landingy další, je tam doprava, kterou naše planeta potřebuje, Ecoland, to je to, co jsem teďka pustil, pak je Spaceland, doprava, která předběhla dobu, pak je Infoland, investice do inovačního dopravního systému a je tam, takže jsou tam takovýhle minimálně 3 landingy, můžete si vybrat, který chcete, pokud nepreferujete ekologii. A jak jsem říkal, prosím, pošlete svým známým. Víte, že je tam nějaký bonus za to, když si pak vaši známí zainvestují. Mimochodem, v těch, já jsem to přijel dost rychle, v těch partnerských nástrojích, které tam teďka přijdou, tak budou veškeré návody. Návody na to, jak si zainvestovat, návody na to, jak pomoct investorovi, nabít kabinet, prostě návody na všechno. No už dneska je tam hodně videí, kde ty návody jsou a je to i s titulkama v češtině, ale bude to zpřístupněný, bude to daleko, daleko snadnější a potom snadněji ovladatelný a tak dále. Takže to je náš landing a teďka už poslední informaci. Tak jsme to krásně stihli, no trošku přitahujeme. To už opakuju. Vy víte, že vstupujeme na STL v půlce letošní roku. To je to, co zase, na co jsme se všichni těšili. Takže my v současné době probíhá, už od loňského roku probíhá proces vstupu na dopravní trh a tady máme před sebou vstup na finanční trh přes STL.
tak jak pan Jinský říkal, není potřeba IPO, ale vstupujeme s našimi tokeny, s našimi SVG tokeny. A tady v té souvislosti už jsem mluvil o tom, že proběhne kampaň, proběhne marketingová kampaň, kterou pro nás bude dělat externí firma, to znamená celosvětová kampaň. Bude to výzva pro všechny investory, aby investovali do SVG tokenů. A jak víte, tokeny, teď jsem se trošku zarazil, protože bitcoiny se tam teďka trošku zhouply, ale všechny ostatní technologické žetony nebo tokeny, všechny ostatní, prostě všechno to roste a prostě nebývale do toho investují lidé z celé planety. Takže to je další skutečnost, která nás čeká. Takže nejenom realizace adresních projektů, ale i realizace vstupu do otevřené nabídky a to znamená další investiční příležitost pro celou planetu. Takže já bych chtěl tímhle končit. Chtěl bych všem popřát mnoho úspěchů, mnoho radosti nejenom z našeho projektu, z toho, že my všichni jsme si nějakým způsobem jsme plně očekávání a jsme si změnili život a čeká nás prostě něco, co se nedá popsat. Přeju vám i radost v rodině, přeju vám krásný večer a mnoho krásných chvil v dalších dnech. Tak se mějte hezky, já se ještě v rychlosti kouknu do chatu. Jo, děkuju, taky přejete hezký večer. Děkuju. No, na tokeny SVC já jsem to už trošku popsal. Zdraví Ostrava. Jarko, ahoj, taky zdravím. Zdravím. Ty tokeny už jsem trošku popsal. SVG tokeny, to je prostě vstup do Skyway. Jakmile máte, vlastníte SVG tokeny, tak si v budoucnu, v krátké budoucnosti, prostě v budoucnosti můžete za ty SVG tokeny nakoupit buď SVX tokeny, nebo i podíly. A zase opačně v půlce letošního roku budou ty SVG tokeny nejenom nakupovat, ale i prodávat. Takže to je ten vstup na ten otevřený trh. A to je vlastně první fáze naší kapitalizace a uvidíme, jak se to bude všechno odvíjet. Takže teď si zamrzl, aha, ale tak já tady mám kontrolní přístroj, na tom jsem nezamrzl, jestli to nezamrzlo jenom v Berlíně, v Německu. No, jestli tam nemáš nějaký. Aha, tak já jsem opravdu zamrzl. Jirka Šešek píše, že jsem zamrzl. Dobře, v každém případě už jsem se rozloučil, takže ještě jednou krásný večer pro ty, co se jim nezamrzlo. A mějte se moc hezky. Naschledanou.